vnitřní hole vnější otěž. Pojď, klusej, ubíhá to vnitřní beta, jo. Tak. Opět ze středu překroj vlevo. Tak, a ber prostavení. Takovýhle prostavení. Pořád zachovej to prostavení. Neubíjej, zachovej až do konce. Výborně, zachovej až do konce. Moc dobře. Dobrý dneska, že? Že je dobrý dneska? Nesmí ti proti levý botě. Jo, měkkej vpravo, toč si, vnější otěží. Jo, tobě tam vždycky chyběla ta vnější otěž. To bylo lepší. Ano, a vyjeď z toho pryč. Dobrý. A klid. No výborně, a zůstaň v klidu. Tak, a teď se můžeš zase přeskočit. Výborně, a zase v klidu. Klid. Měkkej vlevo. No, hele, všechny 3 krásný, čistý přeskoky, jo? Super. No znovu, tímhle způsobem, úplně tak.